Vážení diváci, vítejte u nového videa. Tentokrát se vracíme zpět do hry SimCity a našeho města Unoworldu, kde jsme minule skončili vlastně přestavbou celé této horní části. Zatím máme přestavenou akorát zpět ten Lunapark. No, a co budeme dnes dělat? Je tu několik věcí. Za prvé, zkusíme toto nějakým způsobem trošku lépe přestavět. Zatím se podíváme na tuto část, to ještě uvidíme snad ve videu, že uvidíme, jestli budou záspy nebo to. Potom, co jsem to měl, školství má trochu problém, ještě nějaké další tu jsou. Na to všechno se podíváme. No, ale jak můžete vidět tady, není to úplně ideální ta doprava. A zároveň, toto ještě není plné. Takže to tolik autů není. Tak si můžeme dovolit tuto věc teďka. Tak, zavřít, otvořit a uvidíme, jak se s tím dopravní síť vypořádá. Snad to bude o něco lepší. Přece jenom tady ta zatma bývala docela znatelná. Je, zóny, rušit. Uvidíme, jak to ta dopravní síť unese. Tak tady je to zatím dobré. No, toto je jasný znak toho, že tady to je kompletně zasekáno. To vlastně nemá se všímat. To vypadá tady. Problém tvoří ty obchody. Nebo ani ne tak ty obchody, ale spíše ta strana, na které se nachází. No, taky toto. Auta se šikují do jedné řady a potom to akorát dělá brutální kolony. No, to bylo lepší, jak to bylo předtím. Tak jo. Či to vrátíme, protože to dělá ještě větší neplechu. Oben takový pokus. Pro, bychom museli přesunout celou tuto silnici vejš a obchody z druhé strany. Pak by to možná šlo. Tak, teď se na to chvilku Petr něco zpamatuje. Jo, nemůžou do školy, nedostali se tam. No a to... Proč je to spojit tady? Jo, za 1000 lidí v obchodech, aha. No tak to už radši zrušíme vylepšování, protože by skončilo hodně špatně. A zatím asi otevřeme střední školu. Ale rozhodně ji neotevřeme v plném měřítku, to bychom ani finančně nemohli utáhnout. Uzavřeme nadbytečné věci a uvidíme. Snad už se teďka bude dostatek volných lavic. No. Tady je pořád brutální zácpa. No, u nás nastane večer, tak to si myslím docela slušně opadne, ale... To vypadá tady. A tady je zatím dobré, samozřejmě tady je to tragédie. Není co řešit. A tady... A taky ještě docela dobré. Tak jo. Jinak tady... A tady to relativně dobře funguje, akorát tady teďka má větší problémy, protože auta nemůžou odbočit, takže blokují silnici. Ale... A už se zase dělá kolona, no, dlouhá. Všechno v jednom pruhu. Tady to budou se předělat brzo. No, jak je to tady? Ještě dlouhá kolona. Jo, a je to tady. A už tady je ta zácpa. Víte, a prostě všichni jedou jedním pruhem silnice. A to je ten problém. Si musíme něco udělat. A můžeme zkusit to, že... Ano, sem jezdí hodně aut také. O tom žádná. Ale když to bude mít takto napojené, že to tady to bude nakřižovat se, tak vždycky oni pojedou v jednom pruhu. Což je nám vlastně pro nás to nejhorší, co může být. Takže děláme to takto. A teď si trošku pohrajeme s touto silnicí. A myslím si, že tady by to mohlo stačit. Tak, hoď tam ten most. No tak. Až tady, jo. No tak. Nic jiného nám nezbývá. A uděláme z této silnice až odbočku teprve. Tak nějak. Tak to je to hezky vypadá. Tak a uvidíme, jak to bude. A teď všichni pojedou, nebo pojedou už tři řady. Vlastně ta silnice se začne konečně využívat tady naplno. Křižovatka bude tedy až tady. No, jak se tady pustí zelená, tak projede hrozná spousta aut. Ale především tuto cestu my jako zrušit ji nemůžeme, protože to je vlastně jediná naše cesta přístupová. Kromě této z města, nebo z jihu, no řekněme, řekněme, že to, no, budeme říkat, ze spodku nahoru, to je, nebo z jihu na sever, no to je jedno, jak to budeme říkat. Ale způsobí to docela problém, no, je to zase kanál kompletně tady. A jo, ta dopravní se to ještě úplně nezvládá. Ale... Teď se začalo nějak hroutit? Ty obchody to dělají. Kdo tady stojí? Ne, někdo špatně zaparkoval. A všichni kvůli němu stojí. Jo?
Ale všechno to stojí kvůli jednomu autu, no to je dobré. Co to? Vrací se domů. Proč nejedou? Kompletně zasekáno a jen se kolona hromadí. Jak to vypadá tady? Ach jo, jak se dali další křičovat, tak zase všichni jezdí v jednom pruhu. To snad není možné. I když teď by to mohlo být snad o něco lepší. No, uvidíme. Případně to vrátíme zpátky. Ale problém, tady je hrozně moc lidí. Hlavně ještě 2000 turistů, no to je... A toto nemá zaměstnance. Jak to? Tím by neměl být žádný problém. 1000 lidí, že je potřeba, to není tak zlé. No spíš je problém v tom, že oni se tam nemůžou dostat do té práce. To vypadá tady. A nic extra. Vlastně mě napadá, že lidi, co používají tuto cestu, jsou vlastně obyvatelé města. Že já mám takový plán tady něco postavit a na to by se to dalo napojit. Že vlastně oni najedou na silnici. No, můžou jít spát ven z města, to jo. Ale hlavně jezdí vrchem a sem dolů zase. Se podívám, no. A dolů. Takže... Možná bychom to, když to tady dobře postavíme, bychom tady tu křižovatku mohli zrušit. A tím pádem by tady byl pak tom nádherný plynulý provoz v podstatě až někam sem. Bylo bezchybné. No, ne bezchybné, ale bylo by to mnohem lepší. No a je to tady zase. Ještě ne v takovém měřítku. Toto. Auta se tady prostě otočí a jedou zpátky. Ale blokuje to dopravu. To je tak otravné toto. Si pak tady vznikne obrovská kolona. No teď je to teda kvůli tomuto, ale... No, už o tom nebudu dále mluvit a jdeme na to. Tady to celé překopeme. Tak toto totiž nemůžeme nechat. Tak. A co tady postavíme? Nějakou jednoduchou křižovatku. Ta by neudržela tu dopravu. Mně napadlo, že bychom si mohli zkusit udělat něco trochu neobvyklého. A to takový větší kruhový objezd. No tak, ne. Aha, on se roztahuje špatným směrem, než bych chtěl. A což to dáme tady odsud? Jo, co roztahuje takhle. Dobrá. Tak to uděláme. Nějak. Tady bychom mohli, tak. A teď si na to akorát pěkně napojíme všechny cesty, nějakém rozumném rozestupu, aby tam nebyly velké zácpy pozdě. Tak, a teď uvidíme, jak to bude vypadat. Tak jo. Je takový pokus, takový to kruhový oběd jsem ještě nikdy tady jsem si ty nestavil, tak uvidíme, jak to bude fungovat. Tak jo, musím ale počkat asi několik dní, protože než se doprava na to pořádně adaptuje. No. Tady to... No, už se to hýbe, konečně. Se to rozjelo. Škola jede, to je v pořádku. Se podíváme. Máme docela nezaměstnané na té nejvyšší vrstvě, ale to se docela hodně platí, tak si radši necháme. No, ale Luna Park, jak je na tom Luna Park? No, ten zamotal. Teď zavřený, ale když jsem to zkoušel před natáčením chvilku, tak se víceméně celý naplnil. No to bylo moc pěkné. No, jak to vypadá? Tady to ještě má menší problémy. Tady už je toho... Ale není to v pořádku. Jo, protože oni jedou horem, zastavíte a jedou se zpátky. To je divné. Škoda, že tady nenastavit jednosměrka, bylo lepší, kdyby to opravdu skutečný kruhový objezd. To by vypadalo daleko lépe. A myslel jsem právě, že toto bychom tady mohli napojit, ale uvidíme, jak to půjde. Zatím to není úplně kouzelné. No, ale vlastně co ukončilo minulý díl? To, že město přestalo správně pracovat. Tak když jsem to potom šel znovu a spustíš, už tady šlo, tak... Jo. Tak toto ještě bude hodně práce, v skutku. Když jsem to zkoušel, tak vlastně to se tady změnilo. Luna Park už tu naštěstí byl, to mě potěšilo. Ale nebyly tu stanice.
Takže naštěstí jsem to rychle postavil zpátky a už se to, už se to těm policistům docela daří uhlídat ty zločince. No, kompletně zasekáno tedy. A tady to zase tak zlé není, na to, že je poledne. Většině čeká docela špičku tady. To... Jo, ale pořád to prostě dělají. Že jedou horem a sjedou tady. Musím nějakým způsobem ty cesty navrhnout tak, aby se toto nestávalo. No, ale jak to uděláme? To je ta otázka. No, ale Luna Park už aspoň jede? Ano, už jede. Zatím prodělává, přece máme tam hodně atrakcí, ale zároveň málo turistů. Když se podíváme, co nám vydělává. Hlavně atrakce, co nám prodělává. Vedlejší a prodejní stánky, no. Uvidíme. Už je tam 700, tak počkáme se ještě tak hodinku a uvidíme, kolik jich tam bude potom. Hlavně, kolik to začne pak vydělávat. Tak, dopravní situace. Docela kritická v této části. Jo. A tady to docela zvládá. Už i tato strana to docela zvládá. Už jenom jedna nám zbývá. A teda vlastně. Jedna, ne, dvě. Tady to teda udělalo něco příšerné. Asi to bude muset přesunout. Ty komerční zóny někam jinam, protože tady to opravdu asi nezvládne. Doprava. Rozhodně přemýšlím, kam později umístíme nějaké ty turistické atrakce. Hlavně stanici autobusů a vlakové nádraží. To bude chtít někam, no. Si hra někde tady by mohli být i turisté. Tady bude u lodě, tady vlaky. Někde tady terminál. No, dostat se sem by se snad mohli v pohodě. Hlavně my můžeme udělat jednu věc. My můžeme natáhnout takový ten malý vláček až někam semka. Teoreticky jsme na další vstup jen s tím vláčkem a ten by je vozil až. To by taky mohlo jít. Zavřel nabírá zaměstnance. Jo. Tak to vypadá, že s takovýmto počtem obyvatel na té nejnižší vrstě už to opravdu neutáhneme. Protože pokud tam ten park bude neustále vypadávat, tak... Ne, to prostě nepůjde. Zkusíme trochu napravit. Tak jo. Co ty? Obavy ze zločinnosti, ale nebojte se. No, kriminalita je trochu vyšší, ale tak to se rád dělá, když jsme tu dlouhou dobu neměli vůbec žádnou policii po té přestavbě. No. Zase zácpit tady. No, ale abychom to skutečně otestovali, tak bychom mohli nasadit už i hromadnou dopravu, protože těch aut je tu více, než by bylo třeba. Zkusíme to eliminovat hromadnou dopravou. A myslím si, že bychom zatím mohli začít jenom kyvadlovou dopravu, nebo autobusy kyvadlové dopravy. Tak. A uvidíme. Teď to pěkně vyzkoušíme. Tady je vchod. Tady ne, protože ti by nám dali, ti to nemají rádi. Tak, a teď, to je tady. Tady by to mohlo stačit. Tak, tak, a uvidíme, snad nám to pomůže v dopravě. Tak samozřejmě, ale kolik autobusů máme aktuálně? 3. Ne, ne, to nám v žádném případě stačit nebude. Musíme rozšířit. Tak, máme naplno a uvidíme, jak se s tím ta hromadná doprava popere. Hlavně, to jsem ještě nikdy nezačal, hlavně jsem hrozně moc aut jezdí jakoby zvenku. Což také docela způsobuje problémy, no. Duší jsem 682 lidí ze střední vrstvy. A to bychom možná mohli eliminovat tím, že bychom si konečně postavili vlastní. A to bychom i konec konců mohli. Jak to vypadá? To je dobré. Tady by případně ještě byla vysoká. Takže semka někam můžeme dát střední. To je další opuštěná budova? Jo. Ou, ou, ou. Takový goum lesáků. To není možné. 22. A přitom je tu 1100 volných míst na tu nejnižší na ty nejnižší úrovni. Ach jo. Tak jo. Zkusíme tu někam tedy umístit tu střední zónu. Tak, přírodní, pěkně. Parčíky. Ale kam? Tady to tak přibližně necháme pro tu nejnižší. Takže někde tady bychom mohli začít stavět tu střední. V to chvíli bychom ji mohli postavit někde tady, protože to vychází, že jsou tady ty... Teď mi padlo jméno. I... No tak to ne.
i služby a ty také zvedají úroveň. No, ty už se představuješ, to nepotřebujeme. Tak, tak. Ten kousek tam jen chybí. No. To by i mohlo být. Tak jo, zkusíme to. Tady budou... Na které straně? Asi na té vní. To je to? Tak. A uvidíme. Rozhodně už ty, už je potřebujeme. Potřebujeme nutně obyvatele na střední vrsty, protože těch 700, co dojíždí, nám strašně zablokovává dopravu. Teda myslím, že jsou to oni. No, začali jezdit i mezi městské autobusy. Co vy? 24 autobusů kivadlové dopravy. Hm, to je docela síl. No, jak to vypadá? Hlavně kolik lidí to používá? Hm, 1600 zatím. To se doufejme brzy zlepší. Hlavně teďka už to budou lidé daleko snaží se dostat do práce pomocí autobusu, to. Ten už jim přijede pěkně až k místu, kde pracují. Tak jo, vy se brzy rozrostete, co vy? No, už to něco vydělalo. Už to něco vydělalo, teď už tam vlastně chodí noví lidé. Myslím si, že teď už je na čase se podívat, s čím jsou problémy. Jaké atrakce mají problém? Už nějakou chvilku to přece jenom běží, ale my tu nebudeme živit nebo dotovat nějaké atrakce, které nám nevydělávají. Co ty? Včera? Pěkný, necháme tu. No, řekněme. Bez pochyby necháme. A druhé ruské kolo. Kolotoč, tady a tady. Takže problém je v této části. Tak jo. To se dá velmi lehce vyřešit, hlavně to ruské kolo, to je úplně k ničemu to druhé. Lidé na to nějak nechodí. Ty jsi prodělal hodně. Taky, rovněž. A tato atrakce tu jenom jednou, taky tu zatím necháme. No a teď uvidíme. Samozřejmě se snížil, ne, nesnížil se počet, kolik můžeme přijít, kolik lidí může přijít tedy. No ale teď, když už máme daleko menší počet atrakcí, by nám nemuseli tolik prodělat a mohli bychom konečně jít pěkně do zisku. No, jinak celkově jsme ještě v červených číslech, ale to ještě proto, že v podstatě kromě tohoto tu není žádná turistická atrakce. Co pak? No, víc turistů, jenže... Ne, tak jo, snížil se nám počet maximálně, kolik jich tam může jít. Bylo to chtěli postavit lepší atrakce, než tam byly teď. Uvidíme, jestli se to vůbec dokáže nějakým způsobem dobře naplnit, aby to mělo vůbec význam. A uvidíme. No, rozhodně, zrovna to, když se podíváme na to, jak to město zatím vypadá, tak je tu ještě moře práce. To je více práce, než je vody v tomto. A že tam toho teda málo není, když se podíváme. No, ale my tu máme ještě více práce, než je tady vody, takže musíme na tom makat. No ale zatím doprava, dejme tomu, že se drží autobusy, 3000, doufám, že to zase tak na těch 10 000. Bylo tak asi ideální. Co tady? No, už krásně vyděláváme. No, 5 hodin, park je plný. To není špatné. To by mohlo být. Já se teď nejsem úplně jistý. Můžeme se podívat. No to ne. Podívat jsi. Jo. Tak bez postavení čehokoliv tady dát nemůžu. Potřebuji tady postavit nový vstup. No tak to není problém. To... Jo moment, možná to problém bude. Moc velké. No ale mohli bychom to tady postavit. Dát sem vláček a tím je dovážet přímo dolů na parku, potom tady od nádraží a od lodní dopravy. To by mohlo docela ulevit dopravy a hlavně ty lidi, to budou mít jednoduché, přijedou někam dopravou z jiného města, naskočí buď na hromadno autobusy, nebo přímo už dolů na parku, vláček je dovezet tam, kde jsou atrakce, už se může začít bavit. No, ale jo, prospělo tomu, to, že jsme zbořili některé ty atrakce. Teď už tady jsou opravdu ty, co vydělávali. 13 000, pěkné. Doprava, no. Tady to bude chtít předělat. A ještě možná někde. Tady už se staví nějaký, kancelářský mrakodrap. Tak jo, další peníze ze centra, dobré. Je to tady. Dost. Učí 0 studentů.
Nula. No tak jo. Nebude se tím zatěžovat, přece jenom je to 13, což není pakatel. 13 za hodinu opravdu není pakatel. No když se podíváme tady, moment, moment, co oni mají za problém. Ajajaj, ne, že není. No jasně, prý plná. Tak jo, se podíváme, jak dlouho už natáčím. No a už to za chvilku asi bude konec. No co jsme zatím, když to tak zrekapitulujeme, co jsme v tomto díle udělali? Přidali jsme konečně hromadnou dopravu, která už byla opravdu potřeba. Co je to dále? Křižovatka. To je silniční dopravní síť. To je prostě achillova pata většiny měst těch SimCity. Prostě pokud to člověk neudělá opravdu dobře, tak na to město, to město na tom skolabuje. Prostě nazdár, tady nikdo bydlet nebude a jde se pryč. Takové zácpy lidi nebudou tolerovat dlouho. A hlavně nejde ani tak o to, že ty lidi by to netolerovali. Ale co služby? Policie, hasiči, záchranka. Nikdo se nikam nedostane. Lidé umírají, budovy hoří, zločinci jsou ve svém živlu. To žádné město nevydrží. Hlavně ty zločinci potom se vylevlují. Tak trochu pro ně je to RPGčko. Vylevlují se, získají nové schopnosti a troufají si navíc. A hlavně pak se šíří po celém regionu a to je pak problém velký. No, ale jo, zatím to docela ujde. Doprava se je tak nějak trochu rozhýbala. Park nám už začal pěkně vydělávat, 3,5, nádhera. No, tak jo. Já si myslím, že v tomto díle to bude všechno. Co děláme v příštím díle, budeme dělat? Pravděpodobně napojíme lodě, vlaky, možná i nějakou tu turistickou památku dáme. Tu velisou věž nebo něco podobného. No, každopádně, já vám mnohokrát děkuji za zhlédnutí. Pevně doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se u příštího videa. Takže, na viděnou!